Přátelé, jak vidíte, podle loga Loizo, jsme ve vzorkovně české firmy na výrobu tankvaků značky Loizo. Já zdravím Dušana a hodím Peťáka, čest jak pes. Prosím tě, nebo nejdřív prosím vás, vyspovídám Dušana, nemám přesný koncept, na co všechno se ho chci zeptat, asi na všechno kolem tankvaku, a mezi tím, co on mi bude povídat, tak já něco natočím tady, abych věděl, viděl a tak. Takže, zdravím tě. Ahoj. A prosím tě, já ještě lidem řeknu, že se známe 22, nebo letos 22 let, od té doby jsem nastoupil do motocyklu, a ty vlastně vyrábíš si tankvaky od kdy? A od 94. roku. Mhm. Já vám rovnou na začátek můžu říct, ať se můžeš rozdejchat. Tady vidíte dva tankvaky, dva vzorky, které poslali Dušanovi majitelé, který je měli zrovna tyhle dva shodou okolností, oba dva z roku 1997. A já mu říkal právě, že ten tankvak, co jsem testoval od toho 98., tak ještě slouží u kámoše. Já jsem vyfasoval do testu po 10 letech jiný, který mi slouží doteďka. Jediný co, že se tady na straně vytrhl na pár centimetrů ta slída, což je asi u té slídy normální. A ze spoda, tohle to není on, tady vlastně není ta neklouzavá vrstva, tak ta se trošku ošouchala, už mi špiní nádrž žlutou toho horneta, tak jsem si říkal, že bych zase po 10 letech, kdy to vydrží, když si vemte takováhle věc, kterou používáte leckdy na denní bázi, pak ji zase dáte do skříně, tak si myslím, že to je obdivuhodný. Hlavně zipy se nikdy nepoškodily a tak, takže to je dobrý. Tady se pánov jenom ulomil tenhle ten čufřík. No a tyhle ty jsou starý teda přes 20 let, přátelé, 23 let. Tak to je ostrý a to značí, že ta kvalita je vysoká. Ty jsi povzdech vlastně, no děláme to tak kvalitní, že lidi nepotřebují každý rok novej, no. No tak, kdyby jich bylo víc, tak bychom za chvilku umřeli na hlad. Máš dělat módní věci, víš co, v Japonsku se prej móda mění 4x za rok a tím pádem je tam prej 4x za rok příležitost vydělat škváru, no, tak. To nevím, jestli by to prošlo tady. My máme zkušenost, že zákazníci preferují to, aby to co nejdýl vydrželo. Oni to chcou mít doživotní v podstatě. Hele, nechci chytračit, ale tak udělej dvě řady. Udělej jednu řadu tyhle věcí a pak individuální věci jako designový třeba. Za hrozný prachy, ale. Takový lidi jsou, jo. Tak určitě takový lidi jsou. Zlatem zdobený tankvak třeba. Zase nemáme takový možnosti, jak ta konkurence, kde na to mají tým lidi, kteří dělají jenom design. Tady dělám všechno já sám. Rozumím. Všechno je tady v té hlavě. A to, co si tady, když se ráno probudím a nemám to tam, tak to prostě nevyrobím. Jo? Takže se musím dobře vyspat a musím mít takovou tu dobrou náladu, aby mi to všechno šrotovalo, abych věděl, co chci, jak to má vypadat, abych to potom to musím umět ušit, nebo nejdřív si to musím nastříhat, potom to musím ušit. A potom, když se to ušije, tak se mi to musí zase ještě líbit. Jako. Tak to je jasný. Koukním, co tam dělá já ten nevím, Barry? Barry si, co se tam pelešíš? Barry, no, nechlocem. Má krásný psisko, hele. No, tak mi povídej zatím něco a já zaberu tyhle ty věci, kolik toho máš. Tohle jsou brašny na padáky u velkých cestovních Enduro, že jo? Ano. Tady to jsou takový malý brašničky. Na Enduro dozadu na blatník. Na Enduro dozadu na blatník. Tady ten je náhrada vlastně zadního topcaseu. Na zadní nosič, tady to je na výko kufru, potom tady někde jsem viděl na čtyřkolku, ten je ale krásný, vidíš to, ty barevné doplňky podle mě na to teďka budou lidi víc a víc reagovat, protože ten svět má být veselý trošku. Může si to někdo objednat u tebe, že chce jako nějaký speciality? No, můžou, jako, ale zase to všechno musí být tak, aby jsme to měli skladem a nic se nemuselo objednávat, protože všeho musíš jít ve strašném množství, jako všichni tě tlačijou, že. A nebo vemeš malý množství a prostě to bude drahý, no, tak no, jestli já budu chtít drahý, jako ve Ferrari červený tankvák, no tak prostě je mi jasný, že všechny jsou černý, protože takový je svět, tak si objednám červený tankvák, mám na to škváru, tak prostě takhle to bude. Jo, tady ten je, ukaž mi to prosím tě, tohle je tvoje specialita, že to je tankvák, do kterého můžete umístit malýho psa, no. A The Dog sleduje vaši jízdu. Tak. Perfektní. Je to vymyšlený teda, že ti psi maximálně do nějakých 8 kg, protože potom, kdyby se ti tam začal zaplouvat těžší pes jak 8 kg, tak si myslím, že bys to nemusel ustát. Takže... Jo, on má i televizi ven, tady odsaď vidí má ven. Má tam okýnečka.
Mm-hmm. Dekompresy jsou větrání, takže třeba když prší a má to tam... Berry, ne? Co ty tam děláš? Pojď sem, pojď sem. A teďka můžeme jít dekompresy na to roztažení. Tady v té dekompresy na to zvětšení. Když si to zvětšíš. A je sichravo, tak jsou tady větráky. Takže mu tam do toho proutí vzduch. Aha. A v podstatě je všechno zavřený, jo? A on je zavřený jako on v klidku. Má okýnka, jde mu tam čerstvý vzduch, jo? Ale když je zase pěkně, tak se větráky zavřou. Když je malej, zavře se i ta dekomprese. A otevřeš mu tady třeba okýnko, aby na tebe viděl. Nebo to okýnko úplně odděláš, tak je tady potom takový tropiko, takže mu dáš tropiko. Zase on na tebe vidí, protože někteří ti psi chtějí kontakt s tím svým páničkem. No a jezdí. No a potom nějaký to přenášení, jsou tady ty... Je tady to, jsou tady ty uši. No a plno lidí v dnešní době má malý hafany, tak jak já mám velkýho hafana a ten se mnou všude cestuje autem, tak plno lidí chce, aby s nimi ty malý hafani cestovali na té motorce a jim se to i líbí, snad. Paráda. No tak to je jako podle mě nazvou super věc pro majitele pejsáčů. No a pak tu máme co, tenhle ten standardní vlastně, to je ten, s kterým jsem... To je ta 54. 54 jako podle objemu, jo? No, já nevím, proč se to jmenuje 54. Asi jsem to vymyslel v roce 94 a proč je tam pětka, já nevím. Pětka je hezčí. Ty vlastně, ty když to odendáš ten vršek od toho magnetického spodku, tak tam jsou popruhy jak na bagl? Ne, ty se musí, my to máme vymýšlený, takže se to musí nazipovat. Jo, vím. Nazipovávací záda, že tam není to křídlo, ale nazipují se záda. Mm-hmm. To se když, protože máme zkušenost, že ten zákazník, jsou zákazníci a zákazníci. Některým zákazníkům to vydrží 20 let, tak jak tobě, a některému zákazníkovi to vydrží jenom do prvního vyzkoušení. Naloží do toho metrák, chytí to za ucho, nebo chytí to za ten popruh, vytrhne to a řekne, tak ten Lojzoši je teda hrozný výrobky. No, tak i nitě mají svoji životnost, jo. Nemůžu tam, já jsem tam taky občas vozil jako hodně těžké věci, ale prostě jsem věděl, že to musím chytit z obou stran, že jo, nemůžu to tahat třeba za to upínání, který je kolem krku řízení, teď jsme se bavili o tom, jo, protože vím, že to vytrhnu, to je, má jako jenom udržet tu věc na tom místě. Teď jsme se bavili právě o tom, jestli to dělat nacvakávací, aby se to snadno dávalo, sundávalo. Zase Dušan říkal, že když to je na provlíknutí tím jako dvěma škvírkama, takže se to hůř krade, že to může odradit toho zloděje. Zase když to někdo uřízne, no tak už je to pak jedno. Tak jsme řešili, jestli tam dávat kovový lanko. Na to Dušan zase řekne, že to je složitější a nakonec by se to dalo udělat i kovovým lankem se zámečkem a teď zase byste to chtěli sundat, tak by to trvalo. No, ale možnosti jsou, když by to někdo chtěl jako na zakázku, tak to umíš asi. Tak jsme schopni něco vyřešit takhle. Netvař se tak smutně, prostě za to řekneš škváru, tak to je. Buď si koupím sériový, kolik vlastně stojí 54? 54 stojí nějakých 1900. A takhle stojí už asi 20 let. Takže buď si koupím za 1900 vynikající osvědčenou 54, anebo chci něco speciálního, dám za to 10 a všichni jsou spokojení. Ale rozhodně to chci mít v semišový kůži, jako, jak se tomu říká, Alcantara. Že jo? Tak to bude za 50. No tady máme spoustu potom ještě různých komínů a tak. Užitečný jsou tyhle ty gumičky. Mě baví, že právě děláš už s oranžovejma, takže když budu mít Hondu, dám si tam šedý gumičky, protože to je nudná motorka. Když budu mít KTMku, tak si tam dám oranžový. Když budu mít Kawasaki, dám si tam zelený. Když budu mít Suzuki, dám si tam modrý. A když budu mít Ducati, dám si červený. Když si tam dám, když budu mít MV Agustu, tak s tou jezdím jenom na kafe a na okruh. Když budu mít a ještě Suzuki by mohla mít žlutý, že jo, nebo protože Vanilla Ice, že jo, jezdil na žlutý Suzuki, takže to je jasný. V legendárním zádumčivém Srailleru Cool as Ice, chladný jako led. Tak, hele, probrali jsme všechno, jo, mimochodem, jako Dušan má i prostě k dispozici univerzální pláštěnky na svoje tankvaky. Já právě jsem na dnešek spal 2 hodiny, takže nejsem schopný si teďka vyměšit věci. Jo, vyrábí i taky ochranu na ruce. Ty jsi chtěl něco říct? Přišel s něčím dalším, novým? No, tak tady to, na to velké cestování, na ty velké endura, tak jsou tady ty boční brašny před ty kolena.
To je na padáky. No, to je i na padáky. A nebo ale... i na nádrž prostě tak, jenom. Na nádrž přehodíš to celý přes tu nádrž, to, to je jenom nějaký vzorek. No. Přes celou tu nádrž, nazipuješ si to a máš to před těma kolenama. V podstatě s tím začínal, dělalo se to Jardovi na tu jeho první Afriku. Jardovi Šimovi, ano, našemu Jardovi legendárnímu cestovateli, tímto tě Jardíku zdravím. A potom i vlastně Špaček to měl, když ještě fungoval na motorce, nevím kam se ztratil. No a plno takových těch motorkářů, kteří nepotřebují mít ty špičkový, značkový drahy, tak si vezmou ty moje, no a někteří s tím objeli svět a byli maximálně spokojení, protože máme tam dva jezdce a odešel jenom jeden třeba, že? Takže to vydrželo 60 000 km a milionkrát se to rozepnulo a zapnulo, no. Hustý, perfektní. No, Špáča, jasně, toho jsem taky dlouho neviděl, tak tomu zavolám. Hele, máme, dejme tomu, minutku až 4 minutky, aby jsme to probrali. Máš teda ještě něco, co jsme nepředstavili? No, tak ještě teďka hlavně je takový boom v poslední době, že se dělají tašky do těch hliníkových kufrů. Jo, tašky do hliníkových kufrů, to budu asi potřebovat, člověče. Takže tašky do originál BMW kufrů, protože šijeme pro firmu Horník do Německa a ten má zastoupení BMW, takže ten nás u nás objednává hlavně doplňky na bavoráky. Takže máme tašky do hliníkových kufrů, jak do vodníku, tak do vzduchu. Pak jsou tašky do těch topcaseů nahoru. Jako jak do vodníkově chlazených GS, tak do vzducháčových? No, vzduchovej bavorák měl menší kufry. No, no. A vodník má větší kufry. No, proto se na to ptám, abych to pochopil. Proto. Perfektní, to je dobrá vizitka, když někdo vyrábí pro BNV. Mhm. No, vzhledem k tomu, že Javateka začíná prodávat takový cestovní enduro pro začátečníky, 500 s hliníkovýma kuframa, zkusím ti to domluvit a můžeme začít dělat prostě original javšský doplňky. Tašky. To by bylo perfektní. Pro javu. Přesně tak. A prosím tě, co ty chrániče na zimu proti tomu? To jsem s tebou potřeboval probrat, jestli bys to mohl dělat s dvěma švama. Protože na to Benelli TRKčko mi bych potřeboval trošku větší velikost. A to proberem za chvilku, tím nemusíme zdržovat diváky. To mám dole. No a je něco, co bys mi teda chtěl říct, představit ještě malý, velký tank, vaky, tenhle návlek je na co? Ty, to bylo na čtyřkolku, na nějaký tlumiče, aby se to nepřidíralo, ale to tady když si po mně někdo jasně. Takže no, i jako vývoj prostě spadá do tvých ranků, jo? Vývoj speciálních věcí, když někdo něco potřebuje. Samozřejmě je nutný si představit, že to vyžaduje nějaký čas a časou peníze. Takže to. Takže prostě nedělejte to tak jako já, že zavoláte Dušanovi, řeknete, hele, já bych potřeboval něco, co vypadá jako když voní podzimní padající listí. Jak říká kapitán Demo. Takže se každý chytne za hlavu a řekne si, ty jsi debil, že ono dobře, já ti to vyrobím do pozící odpoledne. No, mně prostě se hrozně líbí ten na ty kufry. Jsem ani nevěděl, když mají čtyřkolky obrovský kufry, že potřebuju ještě tašku. Máme v té nabídce máme pořád i satel tašky různý typy na ty sportovní motorky. Mm-hmm. A to prostě položíte přes sedačku a máte to jako kufry? Se to čtyřmi popruhy a valíš. No. Jasný. Jediný na co bacha, že vám tohle z toho může jakoby ošouchat lak, jako to s tím se nedá nic udělat. Tam se dostane prach a ten mikrotrhyb no. Tam určitě. Já jsem to myslel, že to vyřeším filcem, takovou vrstvou, ale stejně, že jo, ten prach tam je. To znamená, přelepte si nějakou ochranou vrstvou tu kapotu a pak jste jako vyřízený. Přenosnou folii nějakou. No, tohle to jsme zabrali. Tak pojďme se kouknout ještě na ty chrániče, na ty. A ještě dole mám nějaký malý tangruksáčky. OK, jdeme na ně, malý tangruksáčky. Tady je ten Kuliferda. Běžíme, já to nechci, a nebo že bych to pauznul. Takže teďka frčej tyhle ty malý ještě tankvaky neboli nádržbágly, jak jsme to pomenovali, s klukama motocyklů už jako malýho rozměru, prostě jaký elegantní. Kde nádrž? Co se drbeš? Kde nádrž končí v podstatě řídítkama. Tak, takže jako malý elegantní, hele, a já mám další nápad, prostě nechceš vyrobit něco jako kabelku, protože holky něco potřebují, aby to mělo krásný dizič hlavně, bylo to v nějaký jednoznačný barvě, a já ti říkám, že ti holky, když si to sundají a bude to vypadat jako kabelka přes rameno, tak ti utrhají ruce za to, já být holka, tak chci kabelku, stejně jako já jako chlap chci mít něco, co si dám takhle k pasu, jo, když já sem teda vejdu všechno, co potřebuju, ale tak kdybych si tohle mohl připnout semka, abych si prošel třeba kostel nebo hrát nějakou prohlídku,
tak to je podle mě jako dobrý řešení, že si jenom k jedný brašně přihodím ještě jednu, menší, to je jedna věc. No a pro holky kabelku, jo, no, a je to. Můžu ti říct, že to už jsme měli vyrobené a nebyl o to zájem, takže... Pardon, takže Petr Drnovský opět vymyslel něco už vymyšlené? Bylo to tady z tohohle, bylo to uspůsobené tak, že tohle to se hodilo za opasek. Byl tady schovaný popruh, kterým se to chytilo ke stehnu. Byla to elegantní kabelka, vyrobili jsme 5 kusů. Jeden se prodal hned a 4 kusy jsme prodávali asi 3 roky. Já ti garantuju, že po shlídnutí tohohle videa, protože můj kanál už má 7 odběratelů, tak až se na to minimálně polovina, že 3,5 lidí podívá, tak si to objedná 50 lidí. Byl bych velice rád, kdyby to tak bylo. Prosím tě, jak je napadl vlastně za název Lojzo? No to se často lidi ptají, proč Lojzo? Já se ptám vždycky, když se bugám rozhovor. Za mladá jsme byli kluci, byli jsme partie mladých kluků a tak jsme tak, jak mladí. Ty Lojzo prostě. No a říkali mi ty Lojzo. No a dva z těch mých kamarádů jsou neboštíci. Dotáhli si z Itálie, si dotáhli R5 Turbo, protože taky ten kluk se mnou jezdil, kamarády ten můj, teda jezdili motokáry, ten kamarád můj, no a v té R5 se zabili a tak je to takový, že Lojzo, a vzpomínám na ně, no, takže říkali mi Lojzo, tak je to taková vzpomínka na ty moje neboštíky, kamarády. To je pěkný, to se mi líbí, já si tady upevním takhle ten telefon, budu se tě ptát a ubalím si mezi tím cigáro, jsi pro? Jo. Hejteři budou určitě nadávat zase, že tu mám nějak hnusně zabraný. No tak co jsme chtěli ještě probrat? Ty jsi mi teda ukázal tyhle malý brašny, já jsem z toho nadšenej, protože přesně toho jsem si všiml, že vlastně spousta motorkářů má malý brašny a říkal jsem si, proč tady nevidím Lojzo v té Praze, jo? No a potom jsou takový nějaký různý brašny a když má motorka vzadu nebo skuter vzadu nějaký ten nosič, tak se to dá přidělat na ten nosič pomocí popruhu, to je tato velikost. No je těch výrobků plno, který děláme, no akorát se o tom moc neví, protože to je sem daleko z Prahy. Je to moc daleko z Prahy, no. Ale budeme rádi, když přijedou motorkáři. Dokonce teďka tam mám nějakou akci, že na vrchu zbyly nějaký brašničky na prací rámy na KTMky a na takové motorky, tak bych to rád prodal za trošku nižší cenu, abych se toho zbavil. Fungují, nic jim není, jenom prostě se tady zadrhnuli trošku. Jo? Parací rámy. Na parací rámy. Brašničky, jo, brašničky na parací rámy. Jo? Okay. A brašnička na parací rám musí fungovat. Ne jak od mé konkurence, že je to brašnička v paracím rámu, je na suchý zipy a vleze se do toho hovno. Do mojí brašny na parací rám se vleze prší plášť, když to máte nacpaný a sebou plesknete, tak se rozbije maximálně ten prší prášť s tou brašničkou, ale nerozbije se nic moc na té motorce. Takže jsem to postavil na tom, že to musí i fungovat, že se do toho něco vleze a když se sebou pleskne, tak to té motorce moc neublíží a když tak se rozbije ta brašna, kterou si u mě můžete potom doobjednat. Jo, to mě zaujalo právě, že ty brašny fungují i jako tlumič toho pádu, protože není drahá, to znamená, ani se vám neodře ten padák, jo? Teda, no, ten rám tady, padací. Tady je třeba na Afriku. Ono se to nasadí na ten padací rám, se to nasune, takže to i něco unese, pěkně se to nasune, můžu? Drží to pevně. A dovnitř se vleze prší plášť. Někteří, třeba Gaz říkal, že do toho do jedné si nacpal mikinu, do druhé si nacpal prší plášť a nepotřeboval tam gruksak na nádrži. Perfektní. Myslíš starou žárlivku Gaze? Myslím starou žárlivku Kase. On je vynikající, já ho mám hrozně rád. Pozdravuju ho. Jo, budu ho pozdravovat, tímto tě zdravím od Dušana. Můžeš ho pozdravit hned? Gasi, ahoj. Rád tě zase někdy uvidím nebo uslyším. Přesně, on teďka se toulá někde pod Čirákem v Krkonoších. A na rozdíl ode mě už je určitě u svý přítelkyně, teda manželky doma, zatímco já jsem ještě na Moravě a už jsem měl být v Praze. A protože tam mám rande dneska a jestli ho dneska zruším, tak už můžu jít rovnou klouzat a už nikdy nenajdu holku, protože tato mě rozčtvrtí a budu mrtvej a proto tak už ani žádnou holku nebudu moc hledat. A o tuhle přijdu, protože mě zabije. Takže tak. Tohle jsi to si vyndal, protože to je opět brašna do nějakých čoprových tašek, že jo? Jo, to je na doba voráku na nějakou 16 GT něco.
Jo. Nějakého velkého bavoráku, čoprovýho do nějakých plastových kufrů, taška, tím, že se dá zase zvětšit. To si taky říkal, že to je vlastně teďka trend, že to dřív je... jsme se snažili do kufru něco maximálně narvat každý místečko, dneska už lidi chtějí ve stylu Louis Vuitton, přijdu, otevřu kufr, vyndám, dám na, to, na rameno a odejdu do penzionu. Žádný, že se rozbaluju celtu někde pod čerákem, že jo. To jenom já usnu občas na zahradě někomu, jako dneska třeba Dušanovi, anebo prostě volám známým, hej, jsem váji, nevzdívám se vrátit do Prahy, nemůžu tebe přespat. Ale zase aspoň ty známý po letech vidím, když ten svět jako letí. Koukně, jsme jako oba šediví, že jo? Jsme nebyli před těma 22 lety. No nic, nebudem tady vzpomínat, ať si jako mladý holky neřeknou, že jsme starý prdě. Třeba jsou barvoslepí a nepoznají to. Řeknu si, to je blondiák. Tak a ještě jsem chtěl říct, že děláme plno doplňku na ty bavoráky. Že máme na různý padací rámy, na 1250 HPčko máme nějaký brašný na padací rámy. Na ty podkovy tam máme, tak teda dozadu pod top case, takovou tu podkovičku tam máme. No prostě ty bavoráky nás v dnešní době živí, ale ne v České republice, ale do Německa to šijeme. Jasný. Pod top case, podkovičku. No a jak je top case a je tam takovej ten hliníkový blok pod tím, tak máme takovou podkovu tam. To mi ukáž? Tady tohleto. Oranžová gumička, to by se mi líbila. No, tak dostaneš potom oranžovou gumičku. Dík, no, fajn. No, tak toto jsem myslel jako... Jo, že máš top case jako kufr. Já na vrchu je top case, je ta plotna hliníková a pod tím je ještě takový místečko, místo, kam můžeš něco nacpat. Perfektní. Jo, takže takový využívání tohleto je... Hele, znáš se s Tomášem, pane Vítem z Grave? Ano, s Tomášem se znám. A spolupracujete na nějakým vývoji těchto z těch systémů? Když jsme s Tomášem spolupracovali a já nevím, co se Tomášovi stalo. Tak já vás pozvu na kafe v Praze oba dva a dáme kafe, si spolu večeři. Ale on dělal něco na chladící zařízení, takže to je asi toho asi živilo líbě jak motorky. No, hele, nestíhá, takže si myslím, že to... Toto je taky na nějaký... Můžeme dát kafo. Protože mi by se líbilo, že bych přišel za jedním z vás a co, na co to je? Toto je taky na bavoráka. Perfektní. A co to je? Na peněženku a šprcky? Ne, tak do toho dáš, já nevím, lékárničku třeba, nebo něco malého. Hele, mohli bychom pro stranu, až budu mít toho bavoráka teďka a nakuju ho všema padacíma rámama, tak bychom mohli jako nakout úplně všem, co se na to dá navěšet. Ne, že s tím takhle asi budu jezdit, to ne. No, ale mohli bychom to vyzkoušet. No, aby a bylo vidět. Přesně tak. To by bylo dobrý. A já bych s tím zkusil třeba obět dovolenou, nebo tak. No, to by bylo fajné. No a přátelé, co jsem to chtěl říct? Jo, že by se mi líbilo, kdybych se za jedním z vás stavil a řekl bych, já prostě, jak to dneska lidi dělají, víš, vědí kulový, jo. Třeba já bych chtěl motorku a jakou, no říkal jsem si Chopra, nebo jo, on ti řekne konkrétní model, třeba něco jako Duke, anebo Virago, anebo Fireblade. A ty na ně koukáš, říkáš, tak si to nejdřív ujasni, ne, víš. Tak prostě dneska jsou takový lidi, nic vezlím, prostě, že jo. Já to chápu, nevědí tolik, my když jsme za mlada v tom leželi, tak jsme věděli všechno aspoň teoreticky. No a takže bych za váma přišel, nebo nějaký takovýhle člověk a řekl by, no já bych chtěl jako nějaký prostě zavazadlový prostor a ty víš, co dělá on ví, co děláš ty, takže no tak tady rám, tady padák a do toho tady taška, pojď a tady kufr a do ní ještě perfektní taška, jdeme od toho. A pán, skvělý, kolik vám zaplatím, jenom 80, no tak to je skvělý. Ještě potom taková blbost. No a za 80 tisíc to bys měl padáky, že bys do toho složil celý rodinný dům, ne? No, teda padáky a kufry a brašny a tak. Bylo super, no. No a tady děláme na řídítka takovou jednoduchou Lerken tašku. Lerken? Lerken tašku, no. To je všechno z němčiny. Satteltaschen, Tankrucksack, takže nádržbágl, Sattelpitel a tohle to je, ještě jednou mi to řekni. Lerken taška. Lerken, je to taška, co to znamená? Na řídítka. A Lerken. Jo, taška na řídítka, tady těma gumičkama kolem zrcátek. Malá, jednoduchá a prostorná a funkční a nestojí moc peněz. Tak jak u konkurence. A tam nesmí být hrazdička. Nesmí tam být hrazdička, no. Na hrazdičku to není. Mm-hmm. A trošku to funguje jako kapota, že ti to zvedá vítr přes křík. Tak. A teď se to bere na Nový Afriky, kde ten druhý displej dělá prasátka při jízdě. Jo. Sluníčko, jo. Takže na tu Novou Afriku mi chlapci z Nokamota říkali, že je to dobrá věc. Hele, co znamená Lerken? Lerken taška je taška na řídítka. Ale jako to slovo Lerken? Nevím, Peťo. Lenkrát, přeci jsou řídítka. Lerken...
Já musím vymyslet nějaký český název, takže protože ukazateli zařazeného kvaltu už říkám ukaž kvalt. Takže taška na řídítka, řídík pytlík. Já to si ještě nechám projít hlavou. Pokud vás něco napadne, napište mi do komentáře vaše nápady na to, jak říkat lerkentašce. Lerkentasche se to jmenuje v němčině. Tak. Takže řídítková brašnička, jo, ale potřebujeme nějaký chytlavý název. Tak. No a takže lerkentaška, dobře, a jestli teď nenapadá nic jiného teda, co, na co je tohle z toho? To si rozmotáš a spíš v kanclu prostě, tak, dobrý? Tak, si rozmotám a spím v kanclu. No to je tlustá gumička ještě. Tlustá gumička. Takže tak, no na co to je teda, kromě spaní? To jsou výplně do těch tašek na ty čtyřkolky, kde jsem potřeboval, aby to bylo trošku měkčí, anebo aby to tam dělalo nějakou vůli, anebo když potřebuji něco prošit, aby to bylo trošku tvarovaný. Ale to se nepoužívá na výrobky, to jsem tady měl na svoji nějakou. Tuhle tu výplň používáme do těch tašek na ty čtyřkolky, anebo se to dává do. Já ti říkám, vyrob mi... Do Rackzoom, na spodek, aby to bylo takový měkčí. Jo, jasný. Jo, tam to je vevnitř. A do čeho? Zoom z tomu řek? Toto je Rackzoom, že se to dá zvětší. Rackzoom. Rack je co? Tak nevím, co je. Rack. To je prostě nádrž bágl. Ne, to není na nádrž, to je na... To je místo kufru, místo topcaseu. Místo kufru, ano, na nosič. Jasný. Jo? Takže zoom, že se dá zvětšit, ano. OK, to víme, že to je harmonika, prostě ukaž to lidem, prosím tě, co dokážou tvoje věci. A proč je to racky, já nevím, ale tak prostě no, jasný, jako od konkurence jsme to tak nějak použili. Od německé. Přesně. Takže se to zvětší o těch 13 cm. Perfektní. A tohle to je starý model, kde byla ručka schovaná. Dneska už šijeme tu ručku, že je tady, takže ručka je hned po ruce. Tady byla schovaná, aby nebyla čučová. Aby to bylo design prostě jasný. Aby to bylo takový šikovný. Tak, já se omlouvám mýmu manažerovi přes socialistický sítě, že toto video nebude mít mezi 10 a 15 minutami. Jsem prostě nevyspytatelný. Ale hlavně, když je jako o čem povídat, tak mě to baví a zajímá. Prosím tě, teď ti řeknu jednu věc. Vyrob mi malej tankvák, použitelný jako kabelku, růžovej, anebo černorůžovej. Já ti garantuju, že ho prodám. Do 2 let určitě najdu holku, která ho bude chtít. Dobře, do 2 let určitě. Dobře, jo, objednám si u firmy. Prodám jich 100, ale tam to nechci říkat. Ti růžovou taštičku na stehno. Super, na stehno. Jako tak, že to může být tankvák nebo na stehno, anebo já myslel i přes ramínko, víš. Ne každá motorkářka chce vypadat jako cowboy, cowgirl. No, bude tam... I když mě by nevadilo, kdyby každá motorkářka vypadala trošku jako cowgirl. Budou tady ještě teda... Šatičky letní. Přesky tam budou na popruh přes rameno, tak jak je to tady, tak to můžeme udělat i tady. Aha. Ja? A bude to i jako zoom? Ano, bude to. To si děláš stranou, takže ona, když tam bude mít málo věcí, tak si to zmenší, jakože kabelčička. A když... Bude mít víc věcí, tak si to zvětší. Dostane si zoom. Dobře, a když se to chytne, tak pak přijdem s luxusním modelem a ten bude mít tvar jako birkinka. To čumíte, buchty, co? Že vím, co je birkinka. Ha? To je totiž tvar kabelky, kterou nosila Jane Birkinová. Aha, a má to, já, mimochodem tohle není úplně daleko od toho, má to takovej lichoběžníkový tvar. Ale zase na motorce potřebuješ oblí tvary. No, hele, to namáknem, prostě uděláme birkinku a vitonku a jako takovýhle tvary základní. Může být potom takový tvar nějaký. Taky bychom mohli udělat tvar inspirovaný slavnou českou přírodopisnou herečkou Sylvie Saint. Znáš jí? Ne. Ty neznáš Sylvie Saint, jednu z nejslavnějších českých hereček, která se proslavila v Hollywoodu? Omlouvám se, ale ne. Tak si ji vygoogluj, jo? Dobře, ale ne před manželkou. Dobře. A tohle je co? Tohle to je brašnička, taky není nějakýho bavoráka. Není nějaký hopečko, já nevím. Jo, jasný. Hele, mám ještě nápad. Jestli na něco vzpomeneš, řekni mi to, ale pojďme teďka, ukaž mi prosím tě. Neukážu ti. Ty na ruce? Nemám žádný. Nemáš žádný. Tak já skončím video, rozloučíme se, napadá tě ještě něco? No, myslím si, že ty výrobky vyrábíme od toho 94. roku a
Když mi letos napsal člověk, který si koupil sedlový brašny někdy v 95. roce a napsal mi, že je používá do dnešního dne, že s nimi objel v podstatě celou Evropu a že stále fungují, tak na jednu stranu z toho mám obrovskou radost, že vyrábíme kvalitní zboží, ale na druhou stranu, kdyby takových bylo víc lidí, no tak už asi jsme na pracovním úřadě. No. No, že byste neměli co vyrábět. Protože každý, kdo si to od vás koupí, s tím i umře. Tak. Tahle, tak to rovnou prodávej i s fusakem do rakve. No. Přijde k tomu 5 kilo na vrch a řekneš tady Tomáš a v tom tě můžou pochovat. Tomáš, dobrý nápad, budu nad tím přemýšlet. Já mám samý dobrý nápady. Holky, já vám říkám, ne jednu za 2 roky, ale potřebujeme vystřílet 100 kabelek a řekněte si, v jakých to chcete barvách. A čumí prostě, jo? Dokážeme, že tenhle ten kanál s 6,5 až 7,5 odběratelema funguje. Dík. No. Potom může být třeba černá hadra a může být jenom tahle ta hrana může být barevná, jo? Mm-hmm, jo, tenhle ta linka, co se mi líbí. Ano. Tak, jak jo, je to tady šedý, z tého šedý zemřu. Tady je oranžová, ano, konečně máme barvičky prostě, tak. A vlastně i pro Harley Davidsony. Vyžadují dneska Harleyisti, Davidsonisti kožený věci, anebo už pochopili, když mají teda elektrickou motorku, takže můžou mít i lehký, nekožený věci. Občas k nám přijedou i s HDčkem a vezmou si u nás nějaký sedlový brašny, byl tady asi měsíc pospátku kluk tady od někud od Krnova. Mám tady kamaráda Robina, ten je tady za rohem, tomu jsme dělali nějaký sisi bak dozadu na opěrku. Sisi bak. No, takže občas se tady někdo objeví a líbí se mu ta hadra víc než nějaká škaredá kožená brašna. Tak, já mám třeba kůži rád, jak vidíte, jo. Tímto bych rád pozdravil pana Mellera do Hrazenic u Turnova. Dvakrát jsem si v ní rozbil držku s ní, takže si, pane Meller, pojedu pro novou. Ale člověče, nějaký takovýhle jako vehikl v téhle z tvým materiálu umělým by mě zajímal docela. Protože třeba na zimu... Asi by nedržel ten tvar, protože ta kůže drží tvar, víš? No a potom, co si s ním přehodíš aprily na zadní kolo a vyválíš se po prdeli 100 metrů na asfaltu, už takový tvar nedrží teda. A hlavně samozřejmě nikdy není dost velká. Vyrobil jsem si ji o 1/3 větší než tu minulou a zase je to přervaný, zejména kvůli debilní velikosti moderních telefonních přístrojů, který vypadá jak pádlo. No, já jsem chtěl ještě něco říct, prosím tě, že... Tohle brašničku, jo, Čopraze, to jsem se zeptal, takže ano. A Harleyisti, Davidsonisti, tamhle máš nějaký barevný věci, to jsem rád, že vidím barevný. Takže jsem pro barevnost. Hele, mohl bych ukončit video, nebo ho pauznu a promyslíme. Máme ještě něco, co chcem probrat? Prostě vyrábí i tu ochranu na zimu, jak si to dáte přes blaster a máte do toho tunýlku zasunete ruku, jo? A všechno to krásně obtejká a já potřebuji s Dušanem probrat jako tvar, protože na Benelli TRKčko mi stávající model jako se mi sotva vešel, takže to potřebujeme probrat a pak ještě pár dalších skvělých nápadů, který třeba budou unikátní, anebo s nima ještě nikdo nepřišel, anebo už naopak už tady s nima někdo byl, takže aspoň si rozpomenem a uskutečníme. A vy taky uskutečníte svoje nápady, já se s tebou rozloučím. Je mi pěťáka, děkuju ti, jsem rád, že jsi pospouštěli viděl. A jestli máš tady někde logo, Lojzo, pojď. Logo, Lojzo, tady není, můžu ti ukázat tu... No, jenom... Malou ceduličku zase jenom. Tak jo. Ukaž mi ceduličku. No, tak se na ní vykašli. Kam mi zase švadla naschovala. Hele, takhle já si posadím k tomu stroji. Tady. No hele, a tak mě ale zaber, tohle se to mi půjč, už já si to vyndám, vem mi to prosím tě, zaber mě. Já si tady sednu stylově k tomu stroji, protože my jsme tady jako v centru dění, tady se to odehrává, přátelé. Tady vám ukážu logo Lojzo, jo. A vy prosím vás, odebírejte tenhle kanál. Mrkněte na www.lojzo.cz. Máš nějaký socialistický sítě? Socialistický sítě ne, mám jenom www stránky. Www stránky, aspoň já, si s tím nemusíš... U mě žádný socialistický sítě nefrčí, já tomu moc neholduju. No, aspoň se s tím musíš otravovat jako chudák já. A hlavně na to nemám čas. Přesně tak. Takže chcete-li, tak to tady máte, od socialistických sítí máš od teďka mě a případně i mýho, jak to teďka napsal, otroka, to s tím nesouhlasím, já nejsem žádný otrokář. Já ti za to dám
prostě nějaký peníze Tomáši, jak to slibuju. Pomáhá mi kámoš prostě s tím, takže to je jasný. Není to můj otrok. A vy odebírejte tyhle socialistické sítě, Facebook, Instagram, koukněte se na web. Dokonce jsme prolinkovaný s webem Milu Motorky na motolife.cz/milumotorky. To je nová platforma pro blogery vlastně motocyklový. Facebook, Instagram jsem řekl, Milu Motorky. A prosím vás, kdo chcete kurz bezpečné jízdy, tak mi zavolejte, telefon číslo najdete na webové stránce www.jezdilip.cz až úplně dole, po tom, co si přečtete ty věci, které stejně budu muset přepsat na novo. Mějte se krásně a s tebou se loučím. Díky za pokec dnešní. Jo. A sorry, že to netrvalo těch 10 minut, ale prostě půl hodiny. Máme, jako, to je vlastně další celovečerní filmuj. Takhle to tu vypadá, přátelé. Mějte se krásně, čau.